10. května 2021, 13.35 a přechází slabá bouřka západně směrem jakoby přes Kolm a postupuje k severovýchodu, tak zkusím, jestli zachytím nějaký blesk. Teď jsem viděl blesk, tamhle vpravočárovej. Je 17.45, 15 stupňů a dneska je 10. května 2021. Je dneska 10. Hm? Je 10. Co? Jo, je 10. To počítám řekl v anglicky. 10th of May 2021, time is 17.45, 15 degrees. Natáčet, jo? Já ti řeknu, kdyby to nebylo vidět, abys to vypláhá, ale tam bude vidět na ten mrák a třeba budou vidět ty blesky. Řekni, až nemám rekordovat. No, dokud je vidět ten mrak, tak ho natáčej a řekni, bys viděla třeba blesk, jo? Pojíždíme s ním, krajem ty blesky. Training a lot. Cože? Training a lot. To byly poslední. Dělám si, že teď přijede na ten vlak, tak já tam zastavím. The problem will be in the thunder because it's ended. To chvilku ne, tak to